Čau, tady v Pudžinu, tady 10 prasat, jsem zpátku, let play na Spyro 1. A mezi partama jsem si trošku prošel ten domovský svět, opadl jsem těma dělama tady tu horu označenou a tak, a otevřel se nám přístup do dalšího levelu, jmenuje se Night Flight a podíváme se tam zrovna teď. Líbí se mi ten název, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Taky jsem našel nějaký klíček, který nevím ještě, kde tady využiju. A jo, jestli to je závodící level. Světla, aha, no. Závodící level byl fail. Aspoň jsme našli 180 gemíků za to. Tak jak vidíte, dostal jsem se tady turma a teď spadnu a umřu. Což je úplně perfektní, protože máme jenom jeden level. Musím asi sbírat ty kuličky nebo co. Uložím si to za chvíli. Ne. Já si potřebuju celý kuličku. Vyschlý možná spíš. Jinak do dalšího z domovského světa nás to pustí jenom za gemíky, jsem to pochopil. Jsem se tam toho týpka zeptal, jak to vypadá a protože řekl mi, že už můžu letět. Potom se podíváme do dalšího světa. Hlavně nedělat kraviny a nezvedat. Thank you for releasing me. Uh-huh. No problem, bro. Máme se tady dál. To má dokonce i pistoli zemřený. Tak.
zabili jsme Ivora. Is that you, Spyro? Are you the young dragon I've been hearing so much about? Ever since your wee puff of smoke, we've known, You've known? Ah, I forget. Dry Canyon rewards good gliders. You are a good glider, eh, Spyro? I was born to glide. No takhle, aha, to se obešlo z druhé strany, okej. Ten level se uzavřel sám. Tak jenom přijít na to, kde je konec. A řekl bych, že tam. Ne! Ježiši, proč? Spyro! Thank you.
lepší vajíčko, když nic jiného. Třetího už. Mělo by nás to tam v pohodě pustit. Zase balónkem. A chtěl bych si tady někde načerpat Sparksa teda. A tady. Nějaký králíky nebo co to je. Sekám. Zběr ho. Nebude v tomhle levelu, tak se podíváme ještě do Kryftal. Já bych se úplně zapomněl. Neznám představu, co to bude. Ok, to vypadá v pohodě. Další typci se spítalo. Jo, to vypadá hodně. Tyhle ty kotníky, když je zapálím, tak mi vyhodějí džem. Juu, to jsou oni, to je to nejde. Dál se nedostanu do toho. Skákat do kotle radši nebudu. Pyro, proč kam jdeš? Proč? Boha. Jsem prostě nemačkal pravý tlačítko, on mi stejně šel rovně. Dragon's supposed to flame metal armor anyway. Remember, Spyro, flame won't harm metal, but charging with your horns, that should do the trick. No jo, už to opakuju po několikrát, tady tenhle trik. Hey, what's on the other side of that river? Why don't you glide there and find out? Jo, no. Jsem teda, jestli můžu stumat, ale asi jo. Uvidíme, jestli se to podaří. Yes. Aže.
reach the highest point in Clifftown. Clifftown. You can get to almost anywhere from here. If I were you, I'd use that whirlwind there. Aha, to bylo jednoduché. A, levejce mi někde zmizelo. Fuck. Musím pro něho doletět. Dej mi vejce. Zavím, k čemu je ta nanochválí tamto. To asi by bylo to vejce. Nebo jsem ho získal, ani jsem si nevšel. A raketka nám odpálí to druhou, že jo. Tady ještě v tým kopce nic. What the fuck? Tak mi to zase otáčí, jo. Já to chytou klávesy si nebo něco. Hej, doletíme tam. Je to letadlo. Asi nedoletím. Neledí, ale se životem. Doletíme nahoru. Ne, kdyby mě byl takový debil a nespadl. Zkusíme to ještě jednou. Chci vidět, jak to poletí. Přesně, přesně na cíl. Tady to ukončím slavnostně, 20-minutový part skoro. A v dalším partu už se teda konečně podíváme do příštího domovského světa balónem. Takže zatím čus.